Tak tady přichází Tomáš Knápek ke svému druhému zápasu. V prvním kole porazil Slováka Dzura a teď se utká s Ukrajincem na Bali. To kategorie do 90 kg. A favoritem jednoznačným v tomhle duelu je na Bali, který na loňské mistrovství Evropy do 23 let vyhrál stříbrnou medaili. A asi by si chtěl napravit chuť, protože je to poslední šampionát tohoto druhu. On se zatím neúčastnil těch seniorských, protože Ukrajinci v této kategorii mají 3 vynikající judisty. Nevím, jestli má význam jmenovat, ale jmenuji Hanťuk, Hrekov a Synarský, který se perou o tu nominaci, a ještě do toho tady ten mladý kluk na Bali, který nevypadá jak Ukrajinec, on je, má matku Ukrajinku a otce někde z Afriky, který přišel studovat do Kyjeva, nevím, jestli nějakou vejšku. Na Bali je takový ten typický to černošský judo, velmi silový typ judisty. Proti němu, když se podíváme na Tomáše Knápka, to je spíš takový střízlík. A nevím, no. Podle, co si pamatuju, jak reagovali naši kluci na tyhle ty Ukrajince, Rusy vždycky reagujou, to znamená, že si strašně bojí. Že velká škoda, tady pěkný úchyb za zády. Bokama pojď. Vždycky si ho chytil, ale na Bali se nedal. Myslím, že z něho bude mít respekt Knápek, velký respekt. No ne, dobrý technicky. Hezky. Tady přesně, jak chtěl jsem to říct, že má dobrý tohleto Sehonegy. Techniky boků má velmi slušný. Na zemi nevím, jak bojuje. Neviděl jsem ho, myslím, ještě bojovat na zemi. Asi se tomu vyhýbá, což dělá 90% judistů, že ten boj na zemi je nezajímá moc. Krom škrcení a těchto takových těch rychlovek. Ale třeba páčit nebo to držení osajkomi, to je pro ně zapovězený. Zápasnický uchov, za tohle to by mohly být napomínány oba dva. Ale pokusou sutemi vazas, ale to snad ani nedoufal sám, že to jde. Já říkám to sutemi, protože tam je těch stylů víc. A nějak nemám chuť pátrat ty rychlosti, jestli to bylo to nebo to. Ale zatím se drží Tomáš Knápek, což mě mile překvapilo. Překvapuje. Možná jeho taktikou je Ukrajince unavit, když u těch kluků hezky Teguru má, ne, pěkně, pěkně Tomáš Knápek, pěkně se drží, pěkně to ustal. Ty jo, a mi to dokonce vrátil, no paráda, tak asi respekt už oprch, ale tady, to snad za ruku by mohlo být, ne, máte. To nevím, proč mu nehodnotili. To fakt nevím. Tady bok, technika boku od Toma. No. Co to bylo? Ten Tomáš Knápek začne techniku, pak z ní vypadne a začne, no radši no comment, no tohle. A nevím, jestli to rozmyslel v poslední chvíli nebo co, a to byl taktický kicks dnešního dne snad podobně českých judistů. To radši ani nebudu komentovat. No tak, na Bali postupuje dál a myslím, že asi to nikoho nepřekvapilo.